Dovolím ocitovat zprávu diváka Martina, který s kamarády měl šanci zúčastnit se závodu světového poháru v Pokljuce. Je to tedy slovenský divák biatlonu. A píše mi tady o vynikajícím zážitku, o tom, že se setkal se slovenskými českými biatlonisty. Matěj Kazar, že se chystá do Kontiolahti, do Osla i na armádné majstrovstvo světa ve Finsku. Viděli Tomáše Hasilu, který se s nimi vyfotil a podepsal jim kartičky, i Mirka Matěška. Viděli taky velice unaveného Jaroslava Soukupa, ale unaveného, ovšem ochotného, to je důležité říci. Takže i s tou únavou se s nimi Jaroslav vyfotil a také potkali Nastu Kuzminovou, Janku Gerikovou, která jim dokonce dala svoje startovní číslo. Obě dvě se podepsali a ukazuje se tedy i z tohohle mailu, za který Martinovi děkuji, že biatlonisté opravdu nejsou nějakými napoukanými sportovci a nezbývá nám než věřit, že se z nich ani nápukové po těch medailích, které sebrali takové počtu v Soči, nestanou.